Ahoj, tady Wendy z Malého knižního vesmíru. Dneska pro vás mám nový formát videí, který bych pro vás chtěla vždycky jednou za čas připravit. A bude to něco ve stylu wishlistů nebo takových jako měsíčních plánů čtecích. Nebude to měsíčně, tak jako jste zvyklí u jiných booktuberů, protože měsíc je pro mě strašně krátká doba, za kterou se u mě ale paradoxně může změnit jako x milion věcí. Takže jsem se pro tuhle chvíli rozhodla, že to, co budu číst, natočím od dneška, kdy to natáčím, co je dneska pátek. Vy tohle video uvidíte pravděpodobně v pondělí nebo v úterý. Uvidím. Každopádně dneska je pátek, takže od doby dneska do konce roku, což je teda nějaký necelý půl rok, protože to už mi přijde reálnější, pořád se s tím dá nějak jakoby hejbat, pracovat a tak. Těch knížek není úplně málo, jsou tam i nějaký audioknížky, počítám, že audioknížky budou v průběhu nějak různě přibývat, takže vám to občas nějak jako zupdateuju, případně v nějakým jiným kecacím videu. A je to teď v tuhle chvíli tak, že já teď marodím, ještě pořád marodit budu, takže toho přečtu fakt jakoby hodně, tím jak ležím celý odpoledne venku. A na podzim v zimě budu marodit znova. A budu marodit pravděpodobně relativně dost dlouho, stejně jako teď. Takže s tady těmahle mýma jako nemocenskýma prodlevama se v tom seznamu tak trošku počítá. A tím pádem i předpokládám, že se ten počet změní v návaznosti na to, co třeba vyjde novýho, co mě bude zajímat, i třeba knížka z nějaký akce nebo tak. Tohle, co uvidíte, je zhruba takovej jako můj momentální výběr toho, co mě v tuhle chvíli zajímá, co opravdu číst chci. A když se teda něco změní, tak vám o tom určitě povím v nějakým jako víc povídacím videu, nebo to uvidíte na Instagramu, ve stories, nebo tak. A rozdělila jsem to na pár jakoby hromádek, protože já si i půjčuju knížky z knihovny, nečtu jenom novinky, takže ty mám tak jako daný zvlášť. Mám tady recenzní knížky, kterým bych se chtěla věnovat. A pak tady mám pár knížek, které se mi tak jako nahromadily, buď jsou to moje nákupy, dárky nebo tak. Uvidím, jak s tím budu jako pracovat ještě právě v průběhu toho časového úseku. A nebudu to už zdržovat, nebudu to okecávat a jdem na to, protože je toho dost. Ne ke každý té knížce budu schopná vám něco říct, že jo, protože o nich budu mluvit tak jako tak, buď ve storíčkách, pak na to budou, že jo, samostatní jako posty, plus se objeví třeba v nějakém knihovně, bude na to recenze a tak. A já úplně nedělám to, že bych si ke každý knížce přečetla anotaci a nějak hloubš to zkoumala. Takže vám ne ke všemu řeknu něco asi podstatného, co je pro vás třeba směrodatný. Zase trošku doufám, že o to víc si tu knížku budete chtít třeba dohledat, abyste zjistili, o čem je a tak. A teď už teda jdem na to. Začnu nejdřív těma knížkama z knihovny, protože ty mají vždycky tak trošku jakoby prioritu, protože že jo, na ně třeba čekají další lidi a tak. Momentálně tu mám 4. S tím, že mám ještě pár knížek zarezervovaných, nechala jsem si poslat nějaký MVSky a tak, takže minimálně tyhle knížky zupdatované určitě budou. A teď vám je tady tím pádem, že ho neukážu a nějak vám sem házet fotky taky úplně nechci, protože mi to nepřijde až zas tak jakoby podstatný, když je stejně chci dotáčet, až je budu mít v ruce. Jako první tady mám Karla Klenotníka Cesta na Korziku od Filipa Topola, což je taková jenom maličká, uzoučká věc, kterou bych chtěla přečíst ještě dneska, než odpoledne odjedu s kamarádama pryč, protože úplně nechci rozečítat něco jakoby velkýho, byť si sebou i tak jako knížku vezu, tak přece jenom tohle to je taková jednohubka, která mi na tu chviličku, než vyrazíme, než na ně jako budu čekat, než mě vyzvednu, bude úplně stačit. Filipa Topola a Topoly všeobecně, nemyslím stromy, myslím autory, potažmo teda dva synové a otec, mám strašně ráda. Mám tu i knížku od Filipova bratra, kterou uvidíte za chvilku. A mě Filip Topol baví i jako muzikant.
že on byl lídr psích vojáků, který já poslouchám docela dost. Četla jsem jeho spoustu knížek, ale tady ta malička mě vždycky nějak jako minula, vždycky jsem šáhla spíš po něčem silnějším, po něčem trošičku jiným, spíš po nějakých básnických sbírkách a tak. Ale teď jsem byla v knihovně právě pro knížky, pro který jsem si šla jakoby cíleně. A říkala jsem si, že když už tam jsem, takže vzít si nějakýho Topola by nemuselo být úplně marný. Takže tady mám Karla Klenotníka a moc se na to těším, protože je to underground, je to divný, je to vždycky hrozně zvláštní čtení, ty Topolové takový jsou vlastně trošku všichni. Rozhodně to není čtení pro každýho, ale mě to neskutečně baví. Proto jsem do knihovny šla, byla nějaká starší knížka Michela Houellebecka, od kterého já jsem teď četla Mapu a území a chystám se číst Serotonin, který bych měla dostat i jako audioknížku, která bude vycházet teď během léta, takže pak vás čeká určitě i porovnávací video knížka versus audioknížka, protože tam přece vždycky nějaký rozdíl vzniká. Chtěla jsem něco opravdu jako hodně staršího, ale, což mě i vlastně velice potěšilo, Michel Houellebecq byl naprosto rozpučovaný a kromě elementárních částic, který mám v ruce a právě Mapy a území, žádný ho neměli, což je za mě super, že ho někdo opravdu čte. A tuhle tu knížku v jednu chvíli hodně chválila Dorka, alias teda Dorota Nun. Já jsem se k ní vždycky nějak úplně nedostala, zase vždycky byly jiné knížky, které jsem četla radši, nebo které měly trošku jako prioritu, nebo tak. Takže teď tady mám elementární částice, které jsou miloučký, že jsou jako maličký, jsou v paperbacku, takže je budu moct nosit i sebou právě do nemocnice na nějaké vyšetření, co teď chodím furt a tak, protože mi to vlastně nezabere za jedno moc místa a za druhý to není těžké, je to fakt lehonká věc. A je to Michel Houellebecq. To já mám ráda. Nazdar. Pak tu mám další knížku, tak jakoby na doporučení, dejme tomu. A to je Něžná píseň od Leily Slimány, který u nás teď vyšel komiks Sex a lži, který hodně vychvalovala Lucka Zelinková a právě poukázala na to, že tyhle ty autorce u nás vyšly dva běžní klasický romány. My teda máme v knihovně oba dva, ale já jsem se momentálně rozhodla jenom pro jeden, protože to je pro mě neotestovaný autor, autorka v podstatě, dejme tomu, že jo, vlastně. A říkala jsem si, že bych jí mohla zkusit, jaký to bude, protože je to pro mě jako dost exotický. Ona je marocká, je marocký národnosti. Já si úplně nevybavuju, že bych od nějakého autora s tady tou národností něco četla, takže jsem na to dost vědavá. Zase není to úplně tlustá knížka, je to fakt uzonký, takže nepočítám, že teď, když jsem nemocná, takže mi to zabere extrémně moc času. A ten námět vypadá hodně zajímavě, já jsem si to trošičku jakoby prostudovala, jde tam o vztah dvou manželů, jejich dcery, chůvy tý dcery a celý je to takový jako hodně společenský, počítám. A musím říct, že na tohle se těším dost, takže vlastně děkuju Lucce, že na to poukázala, protože zase jinak bych ji asi dost míjela, jak tu knížku, tak tu autorku. A pak jsem šla kolem novinek a tam byla knížka o osudovém vlivu Davida Bowieho na holky. Tohle je přesně knížka, kde já jsem naprosto nezjišťovala, o čem to je. A spíš jsem po ní šáhla, protože mě zaujala obálkou, která je za mě vlastně moc hezká. Nevím, jestli to vidíte, jak je to obalený, tak se to dost leskne. A hlavně tím názvem, protože já jsem velký milovník Davida Bowieho a na tohle se těším, myslím si, že to bude jako fajn čtení. Třeba mě to zklame, doufám, že ne. Od autora už vyšla knížka Klub nenapravitelných optimistů, který já jsem teda nečetla. A tohle bylo spíš takový impulzivní krok, kdy jsem kolem ní fakt procházela, už jsem byla jako prakticky na odchodu a tohle mě tak jako praštilo do ksichtu v těch novinkách a říkám si, jo, tak ještě tohle třeba to bude dobrý. Takže to je tak jako jenom můj soukromý nějaký pokus. Tak, pak tu mám čtyři knížky, které jsou tak jako můj výběr, jsou to knížky, které jsem si koupila, jednu z nich jsem
dostala. Jednu. A zase jsou to věci, kterým se teď chci jako primárně věnovat, protože mě tematicky hrozně zajímají. To první je Jan Werich za oponou, o který já už jsem mluvila v nějakým starším Instastories. Tohle je nádherně graficky udělaná knížka plná fotek a Werichových, že jo, samozřejmě. Já mám Jana Wericha strašně ráda, ať už jako herce, muzikanta, spisovatele, osobnost jako takovou. Tady to není úplná novinka, už vyšla asi před půl rokem, ale já jsem prostě potřebovala ní mít, že jo, doma. Takže jsem si ji kupovala jakoby teďka, protože jsem si ji nechtěla brát jako v nějakém tom prvotním plánu, aby mi tady zbytečně neležela. Chtěla jsem si ji pořídit až fakt v okamžiku, kdy budu vědět, že ji budu číst, tak kdy se mi na ní doma nebude prášit. Teď ten čas nastal. Celý je to vyprávění o Werichově, jsou tam rozhovory s lidma, který se s ním setkali, ať už v osobním životě, nebo v tom profesním a pracovním. A je to takovej vzhled právě do jeho života, do jeho názoru. A ukazuje nám ta knížka vlastně to, jaký Jan Werich byl i z trošku jiných pohledů, než tak, jak jsme byli asi doteďka zvyklí, právě proto, že do toho vstupujou lidi, kteří s ním nejenom pracovali, ale i museli vedle něj nějak žít a fungovat. Což si myslím, že nebylo vždycky úplně jednoduchý. Protože on byl velký, že jo, své rása. Bohem, měl to tak jako nastavený možná trošku jinak než zbytek lidstva. Pak tady mám Stín větru od Karla Roise Zafona, který ho v jednu chvíli četli úplně všichni. A to je vždycky věc, která mě od knížky strašně odradí. Protože mi vadí takovej ten boom a ten humbuk vokolo. Protože mi dost často přijde, že je to jako mnoho povyku pro nic v podstatě. A všichni jsou tím tou vlnou tak jako stržený a všichni to chválí, i když to třeba není tak dobrá kniha. Já jsem Stín větru dostala, další díly doma nemám, uvidím, jak se mi bude líbit tenhle ten první, pak si ho případně buď dokoupím, anebo si ho dopůjčuju třeba v knihovně. Ale i třeba kolegyně moje v práci říkala, že jí se to líbilo moc a že si právě myslí, že je to takový jako čtení pro mě, který já bych mohla ocenit. Takže jsem zvědavá, jestli jsem jako trefila do doporučení v podstatě. A je fakt, že to chválili i lidi, na který já třeba dám, nebo jejichž literární vkus a názor jsou pro mě nějakým způsobem směrodatní, asi i důležitý. Ale jak říkám, vadil mi ten kravál okolo, kdy to četli opravdu všichni a kdy to bylo vidět úplně všude. Takže jsem si od ní držela od téhleté série dost odstup. Ale teď jsem si říkala, že už to tak jako opadlo, tak teď si do toho pustím já, abych si jako na to udělala vlastní nějaký pohled a názor a nebyla případně ovlivněna těma ostatníma, který to na mě jako sypou. Jako další tu mám poslední knížku Chucka Palahniuka a to je Den přizpůsobení. Chuck Palahniuk je výborný autor. Miluju ho, je drsnej, je kontroverzní, je svůj. Je to takový autor, to je pro mě třeba srovnatelný právě třeba s Michelem Houellebecquem, i když Houellebecq je pro mě třeba mnohem víc, dejme tomu, poetičtěji napsaný, nebo tak nějak jako víc na pohlazení je ten jazyk. Ale tou právě kontroverzí a tím, že se ani jeden z nich nestaží jako nic zakrývat, přetvařovat se a na něco si hrát, jsou mi ty autoři strašně sympatický, miluji jejich knížky. A Den přizpůsobení vypadá hodně skvěle. Trošku mi to připomnělo, jako nechci říct úplně feministickou literaturu, ale takovej jako, že to bude možná tímhle směrem trošku tažený, byť opačně, tažený právě na ty muže. A dost se na to těším. Zase ta knížka už mi tady nějakou dobu leží. Ještě mi tady leží Palahniukovy povídky, to je něco si vymyslet tuším, ale ty teď určitě číst nechci, protože nemám úplně náladu na povídky, takže ty si tady nechám ještě chvilku ležet a budu se teď věnovat spíš Dnu přizpůsobení.
pak tady mám Očistu od Sofie Oksanen, což je taky její nejnovější knížka. A zase Sofie boží, držkatá, kontroverzní autorka, je to takový jako Polanek v sukních, dejme tomu, nebo Welbeck v sukních, když chcete. A zase já jsem třeba se Sofie Oksanen měla tu čest se potkat osobně. Je to skvělá ženská, která baví už jenom jako vzhledem, která baví navíc názorama, která baví tím literárním jazykem, jakým píše. A na Očistu se chystám už od té doby, co jsem viděla, že vyjde, a od té doby mi tady Lasse leží. Možná ji začnu číst už teď, protože se odehrává v Estonsku, kde je zima a tady je těch 35, tak by mě to mohlo třeba i trochu schladit. Ještě z tady toho mýho soukromýho výběru tady mám dvě knížky, protože už jsem to všechno jako předtím nemohla udržet. A to první je Výstup jižní věží od Jáchyma Topola, což je bratr Filipa Topola, od kterého jsem tady ukazovala tu první knížku. Tohleto není klasický Topolův román, jako jsou ty předchozí, který mám tady někde tady za těma všema věcma. Ale jsou to jeho eseje, jsou to texty, který publikoval v novinách nebo v nějakých časopisech a tak. Je to docela bychlička, ale tím, že jsou to vlastně krátké texty, které nejsou ucelený do žádného jako komplexního příběhu, tak si myslím, že to budu spíš tak číst jako nárazově, že občas něco, nebudu to číst asi celý najednou, i když doví, třeba se do toho zažeru a pojedu jak motorová myš. A na tohle se moc těším, protože Jáchym Topol je pro mě jeden z nejlepších českých autorů, kterýho máme a kterýho kdy budeme mít, když pomenu pár těch ostatních. Jeho knížky a jeho text a styl psaní jsou mi strašně blízký. Vždycky mi to hrozně sedne, je to takový pohlazení pro duši. A je to věc, který se vždycky pověnu strašně ráda. A myslím si, že právě tvorba Topolů všech si zaslouží nějakou pozornost. Je možná škoda, že ta čtenářská základna tady není taková, jak by třeba mohla být, ale o to víc je to možná pro mě literatura jako vzácnější. Takže na tohle se těším hrozně, hrozně moc. A poslední je poslední Murakami a to je Komturova smrt, která mi tady leží už od zimy. Já jsem si ji kupovala hned, jak vyšla, s tím, že ji budu číst přes Vánoce. Pak se to všechno nějak, že jo, zesralo. Já jsem dostala strašnou čtecí krizi. Dostala jsem krizi úplně všeho v tu chvíli. Takže jsem Komtura odložila, protože je mi jasný, že to není jednoduchý čtení, že to nebude snadná knížka, která se jako přečte za víkend. A Murakami je jeden z těch autorů, který prostě potřebuje čtenářskou pozornost, který ji vyžaduje a kterou mu hlavně věnovat chci. Takže si na to chci udělat opravdu klid, čas, prostor a věnovat se jenom tomu, nemít k tomu asi rozečtených dalších jako x věcí, který mám rozečtený běžně a budu se věnovat opravdu jenom tomuhle, protože zajednat se není úplně jako tenoučký, a nechci ten text jako ošidit časově. Tak, to byl takový jakože můj soukromý výběr. A teď tu mám recenzáky. Všechno je to host, pro který já recenzuju. Všechny ty recenze jsou vždycky na webu kulturně.com, kam píšu už strašně moc let. Odkaz máte dole, kdyby vás to zajímalo. A počítám, že tohle jsou všechno knížky, které se mi snad, doufám, budou líbit, protože si je můžu vybírat sama. A jsou to knížky, které mi tady zase už nějakou chviličku ležejí a kterým chci věnovat pozornost. Jako první tady mám Hodiny z olova, který už jsem rozečetla a skončila jsem na nějaký 60. stránce, protože pak jsem právě řešila ty svoje zdravotní jako komplikace, věci a tak. A tohle tím, že je to knížka z Číny, ze současné komunistické Číny, tak to není úplně jako snadný čtení, ať už příběhově, tak i jazykově je to hrozně vytříbený. A tohle je přesně knížka stejně jako třeba ten Murakami, který já se chci věnovat. Nálet. Který chci věnovat nějaký čas,
když mě nesežere kočka a který chci věnovat opravdu jako nějakou péči. Takže jsem ji pak odložila na chviličku, ale určitě mám v plánu ji brzo začít čistit znova a chci se jí věnovat. A zatím mě to bavilo moc, odložila jsem to s tím, že by se mi to nelíbilo, naopak. Líbí se mi to moc, ať už příběhově nebo jazykově, je to strašně krásně napsaný. Já jenom za těch 60 stránek, co jsem přečetla, mám k té recenzi asi 4 stránky poznámek v doťasu. A je to taková ta věc, která vás donutí se zamyslet nad určitýma věcma, která s váma nějak jako pohne, která vás nenechá úplně chladnýma a která má 100% nějaký přesah a přidanou hodnotu. Pak tak jako, dejme tomu na odlehčení, tady mám Odinovo dítě, což je první díl ze série Havraní kruhy. Myslím si, jasně, kterou já mám i podepsanou, protože Siri Petersonová byla na nějakém světu knihy. Myslím si, že na tom předloňským. A tohle je fantazie, kterou já už teď v tuhle chvíli moc nečtu. Ale tuhle tu sérii tady ještě mám a mám tu od hosta ještě Problém tří těles. A říkala jsem si, že právě, protože tady nemám úplně jednoduchý knížky, takže bych to mohla zkusit něčím odlehčit. A šáhla jsem teda po Odinovu dítěti. Nemám tady tu sérii v plánu teď momentálně celou, protože nevím, jak se mi to bude líbit, jestli mě to bude bavit. Pokud jo, tak to zhltám hnedka, protože se znám a takhle to prostě vypadat bude. Pokud mě to bavit nebude, tak tu sérii přečtu tak jako tak, protože ty recenze na to jako udělat vlastně musí, i když mě ta knížka třeba nebaví, protože i o tom to je, i negativní recenze je pořád názor a já se vždycky snažím to tak nějak jako napsat, proč se mi to nelíbilo a komu bych to třeba jako doporučila spíš, takže ji budu dočítat 100%, ale momentálně tady mám teda připravený jenom ten první díl a jsem zvědavá, jestli mě to bude bavit, jestli se mi to jako trefí do vkusu mýho. Jestli třeba i jazykově mě to překvapí, což je klidně možný, nevím. Zatím to dost lidí chválilo, taky se to ale dost lidem nelíbilo, takže já jsem tak jako zatím nerozhodná. Moc nevím, co si o tom myslet, co od toho čekat, ale chci té knižce a celý té sérii dát rozhodně šanci. Tak, pak tu mám Jezero od Bianky Belový. Což je uzunká knížka z českých vod. Do té už jsem trošku taky nahlídla, přijde mi to zvláštně napsaný, hodně takovým jako poetickým, něžným jazykem. Určitě je to knížka s nějakým přesahem, který od toho trošku očekávám. A k téhle knížce mám i audioknížku na recenzi, takže zase to budu chtít porovnat nějakým způsobem stejně jako tím serotoninem od Wellbeka, na který se teda chystám a kterou bych si taky chtěla přečíst, jakmile se mi dostane do ruky. A Jezero bude určitě jako překvapivá věc, přijde mi zajímavý právě ten prvek té vody, která se v literatuře sice objevuje dost často, ale vždycky je pojata, mi přijde tak jako negativně, že je to zrádný, je to nebezpečný. Když to tady mi přišlo, že je to pojatý právě jako opačně, že je to ten uklidňující jako moment toho, kdy tam jako jenom sedíte a díváte se do té vody a tak. Je možný, že se pletu, že je to jenom nějaký můj momentální názor z pár nahlídnutí do stránek a nějakým jako letmým vzhledem do toho příběhu, ale úplně si nemyslím, že se v tomhle jako spletu. A kdo mě sledujete na Instagramu, tak jste zjistili, že já jsem se začala zase po asi roce, po dvou skoro, věnovat sérii Velký století. Momentálně jsem teda dočetla druhý díl Norský dandy, na ten už je na Instagramu i post, takže se můžete kouknout. A já tady mám třetí, čtvrtý, pátý, šestý díl. Ještě je sedmý, který tady momentálně nemám, ale psala jsem Aničce do hosta, jestli by byla tak hodná a poslala mi ho, abych tu sérii mohla dokončit. A tohle je 100% série, kterou do konce roku přečíst chci,
protože první díl byl takovej hodně pozvolnej, pro mě v mnoha směrech trošičku nezáživnej. Psala jsem na to recenzi, dole máte odkaz, kdybyste si to chtěli přečíst. Recka na norského Dandyho vyjde určitě nějak v brzku. Ten se mi třeba líbil už mnohem víc, ale možná je to i tím, že právě příběh Sverreho, což je jeden ze tří bratrů, kterým je ta série věnovaná a kterýmu je právě věnovaný celý ten druhý díl, mě z těch tří zajímá vlastně nejvíc. A uvidíme, jak se budou vyvíjet ty další díly. Mám tu teda mezi červenou a černou. Klapky na očích, modrou hvězdu a pravý americký džíny. A tuším, že ten sedmý díl se jmenuje 1968, ten by mi měl snad dorazit a budu se mu taky věnovat. A tohle je série, která neskutečně baví. Je to ze Švédska, z Norska, teďkon právě norský Dandy se odehrával celý v Anglii. A je to taková skoro rodinná sága, která se zabývá právě příběhem a vztahama, ať už mezi sebou nebo v návaznosti na ženy a další lidi, tří bratrů, který nepocházeli z úplně jako bohatý rodiny, ale dostali velký stipendia a placený byty a všechno. A vystudovali právě stavařinu, nějaký architektonický záležitosti a tak. Ale je tam na tom i vidět dost to, jak právě to, jak během těch studií ty bráchové dospívali, jak se jim měnily priority, protože to, že oni to stipendium dostali, souviselo s povinností potom pro tu firmu, která jim to celý platila, pracovat. Což se ve finále tak úplně nepovedlo, protože každýho z těch tří bratrů osud zavál trošku jinam. V podstatě tomuhle slibu dostal jen ten nejstarší z nich, který mi hrozně leze na nervy, protože je to takový ten správný chlap, který jako udělá vždycky to, co se od něj jako očekává, aniž by jako bral trošku ohled možná na sebe. Jo, že vždycky udělá to, co je jako správný pro všechny okolo, ale možná ne vždycky tak úplně pro něj. To je teď vlastně úplně vedlejší, protože až to dočtu, tak na tuhle sérii bych chtěla točit samostatný video, kde vám o ní povím víc. No, to je tak, když vám dojde jako baterka ve foťáku těsně před koncem. Každopádně, co jsem chtěla říct, že o téhletý sérii určitě uslyšíte vždycky o každém dílu třeba něco málo v knihudovi nebo minimálně budou posty na Instagramu, takže tam mě sledujte. Pokud jste to ještě neudělali, odkazy a všechno důležitý máte dole v popisku a až to dočtu, tak bude určitě to samostatný video, který bych udělala fakt moc ráda. Stejně tak chystám brzo video na sérii Geniální přítelkyně, kterou teď v těchto dnech dočítám a která se mi třeba hrozně moc líbí. Byla u nás jenom takový jako menší upozornění, když už jsme u toho, i překladatelka, která o té sérii moc hezky mluvila a já jsem se tam byla podívat, budu tam psát a vyšlo i video, takže odkaz máte taky dole, pokud jste si to ještě nepustili. Ze sérií Velký století já se rozloučím s knížkama, protože se ještě mrkneme na pár audioknížek, na který se chystám. Já krom toho, že pro kulturně recenzuju knížky od hosta, tak máme ještě domluvenou spolupráci s Audiolibrixem a s OneHotBookem a s Audiotékou. Takže teď mám právě rozdělaný nějaký audioknížky a kromě Jezera a Serotoninu, o kterých už jsem mluvila, mám ještě teď momentálně ve své aplikaci v telefonu, právě od Audiolibrixu, dvě knížky, které vyšly u OneHotBooku. Teď se to zdá jako dost komplikovaný, ale vlastně to není zase až tak komplikovaný. Víc vám to nějak vysvětlím ve videu o apkách, který používám, který bude taky doufám brzo. To první je Tajná historie, kterou jsem včera v noci rozposlouchala, protože jsem nemohla úplně usnout a chtěla jsem se taky jako něčem trošku ukolíbat, takže jsem to začala poslouchat. Musím říct, že se mi to zatím strašně moc líbí.
Je to takový intelektuální, je to ze školního prostředí vysoké školy, teda je to profesorovi, který má samozřejmě kromě těch školních starostí a povinností ještě spoustu svých jako soukromých problémů. Zatím mi to hodně připomíná film Společnost mrtvých básníků, což je nádherný, krásný film právě ze školního prostředí. Je to o umění, je to o literatuře a přesně taková je zatím tajná historie. Moc se mi to líbí. Já jsem tuhletu audioknižku neměla úplně v plánu poslouchat, ale dostala jsem ji jako doporučení od Šárky, se kterou právě z One Hotbooku komunikuju ohledně recenzních audioknížek a tak. Protože ona mi, že jo, posílala seznam toho, co teď ještě během léta vyjde. Byl tam právě už zmíněný Serotonin, který bude vycházet teď v Brzku a který budu mít taky na recenzi. A byla tam ještě jedna knížka, kterou jsem si vybírala, o té budu mluvit hnedka v zápětí. A Šárka mi právě psala, že vzhledem k tomu výběru a k tomu, co já vlastně čtu a vybírám si tak nějak u nich standardně, by mi ráda doporučila a vlastně tím pádem k recenzi poskytla i právě Tajnou historii, protože říkala, že je to tematicky podobný, jazykově, vytříbeně vlastně nějak stejný a že by se mi to mohlo jakoby líbit a vlastně to jako vpasovat hezky do těch žánrů a do toho, co jsem si zrovna vybrala. Takže já jsem jí to odsouhlasila, protože jsem si řekla, že dát na doporučení něčeho nebo někoho, kdo ví, co mám ráda, má to trošku zmapovaný, nemusí být úplně marný nápad. Zatím se to teda ukázalo jako výborná volba, doufám, že mě to jako ke konci nesklame. A právě tou druhou knížkou, kterou jsem si vybírala, byla Teorie všeho, kterou bych stejně jako Serotonin a stejně jako Jezero chtěla nejdřív si přečíst, než začnu tu audioknížku poslouchat. I Teorii všeho už mám v té apce staženou, ale to je ve finále jedno, jak dlouho ji tam budu mít a tam prostě je a zůstane tam na věky. Takže jsem moc ráda, že jsem si tady tyhle ty knížky mohla vybrat. Jsem i moc ráda, že vyšly teď konc na léto, protože mi to přijde jako parádní výběr. Určitě jsem za všechny ty audioknížky moc ráda, na všechny se těším, ale jak říkám, bude mi to asi nějakou jako dobu trvat, protože právě Serotonin a Teorii všeho bych chtěla si nejdřív přečíst, než je začnu poslouchat, protože jsou to knížky, které mám v plánu číst už vlastně delší dobu a nechci si to zkazit tím, že už mi to někdo jakoby převypráví vlastně nějakým svým tónem, svým přednesem a tak chci si do toho nejdřív jako vníst to svoje a pak až se případně nechat překvapit přednesem někoho jinýho. S těma audioknížkama je to u mě vždycky tak jako sázka trošku do loterie, protože i když ten příběh třeba znám a líbí se mi nebo mám ráda toho autora a vážím si jeho práce, tak přece jenom ten interpret té audioknížky, ten narátor do toho vnáší ještě něco jakoby svýho. Je to ještě další jakoby element, který to dílo nějak jako může povzníst, ale zároveň ho může jako naprosto pohřbít. A už se mi právě i párkrát stalo, že knížka, která se mi při čtení strašně líbila, se jako audioknížka naprosto nedala poslouchat, protože ten interpret mě nebavil hlasově, neměl zajímavý přednes ani nic. Nijak mě to nezaujalo a pak je to jako špatně, že jo? Protože tohle je to, co dělá audioknížku audioknížkou. Takže doufám, že to nebude případ těch mých momentálních vlastně čtyřech audioknížek, který mám v nejbližší době v plánu si poslechnout. Zase až vyjdou nějak recenze, tak vám to určitě nazdílím, na Instagramu to určitě uvidíte ve storíčku nebo potom v nějakých postech a tak. Takže tam mě klidně sledujte, odebírejte a budu jedině ráda. Jestli jste něco z tady tyhletý mojí hromádky třeba už četli nebo se chystáte číst, tak určitě dejte taky vědět, případně mi zkuste třeba doporučit něco, co by se mi v návaznosti tady na tohle všechno mohlo ještě líbit, já budu určitě moc ráda. Já se jdu rychle dobalit, abych měla všechno připravený, pak si půjdu ještě chvíli číst. A vy se mějte hezky, doufám, že si užijete víkend stejně, jako si ho doufám, užiju já.
Doufám, že ho třeba strávíte s nějakou pěknou knížkou, já si určitě nějaký čtení budu brát sebou, i když zatím nevím moc co. Mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Zatím ahoj.